můj spolužák, nebudu říkat kdo, protože už je 20 let tam někde v hereckém nebi. A já si pamatuju, jak mi bylo nám 38, pak jsme byli stejně staří. On mě držel za ruku a říkal, Simono, já jsem na tom hrozně dobře, já tady můžu být až do 50. A já vám řeknu, že byť to tenkrát, jako by se dalo říct, tady v České republice začalo, nebo jsme teprve o tom začali vědět, že existuje HIV a že existuje AIDS, tak já jsem se toho jeho nadšení v těch 38 letech, kdy on mě řekl, že tady může být až do 50, tak jsem se strašně lekla. Nebyl tady do 50, byl tady jenom do 42. Takže ani ten, by se dalo říct, ta prognóza toho strašně pro něj dlouhýho a z mého pohledu krátkého života ani tomu nevyšlo. Druhá věc je, že mám dva syny. Jednomu je 27, jednomu teď bude 18. Takže ano, mě se to dotýká velmi, jako se to dotýká každého z nás. A je to nespravedlivý, protože vlastně dělá to láska. A to je pro mladý lidi strašně nespravedlivý, že takhle se láskou trestá. Podle mého názoru v Čechách je strašně malá informovanost. Mladí lidi už na to zapomněli. Možná chtěli zapomenout, ale spíš bych řekla, že ta osvěta a informovanost je tak malinkatá, že měla by být místo těch nesmyslů, které jsou v bulvárech, tak tomuhle by se měly bulváry věnovat, aby je potom měl kdo číst.